Představujeme vám náš ultrazvukový inhalátor Celimet U615. Má tichý provoz, vysoký rozprašovací výkon a hlavně nastavitelnou intenzitu inhalování díky možnosti regulace výkonu i rychlosti průtoku vzduchu. Pojďme ale zpět na začátek, jak na to, když si přístroj pořídíme. Balení obsahuje přístroj, v jehož vaničce je usazena kompaktní sestava nebulizační komory a rafinovaně ukrytý elektrický přívodní kabel. To s lehkostí využijeme, když budeme třeba balit na dovolenou, ale jinak lepší ponechat v pohotovostním režimu. 2 délkově flexibilní hadice, které se dají pomocí redukce pohodlně spojit. Dvě inhalační masky, 1 pro dospělé, 1 pro děti, 2 náústky. Součástí balení je taky 5 náhradních kalíšků na lék, náhradní těsnící kroužek a samozřejmě nechybí ani návod k obsluze. Ke každému přístroji dostanete balení Vincentky k inhalaci zdarma. A teď se podíváme na to, jak přístroj připravit k inhalaci. Je to jednoduché. Elektrický přívodní kabel dáme do pohotovostního stavu. Po vyjmutí nebulizační komory se nám odkryla vanička neboli zásobník na vodu. Vodu, nejlépe destilovanou, do ní nalejeme. Ale maximálně do výše ukazatele vodní hladiny, což je toto barevně výrazné kolečko s nápisem Water Level. Nápis nesmí být pod vodou. Sestavu nebulizační komory vložíme zpět do přístroje. Nyní po otočením k symbolu otevřeného zámku vyjmeme kryt nebulizační komory. Léčebný roztok nalijeme do medikační nádobky. Kryt nebulizační komory nasadíme zpět a otočíme do polohy zavřeného zámku. Ke krytu nebulizační komory na tento komínek připojíme inhalační hadici. Na druhý konec připojíme masku nebo náústek. Přístroj zapojíme do elektrické sítě. Přístroj máme připraven a můžeme začít s léčbou. Přístroj zapneme otočením kolečka vypínače a rozsvítí se zelená kontrolka. Otáčením tohoto kolečka zároveň regulujeme nebulizační výkon. Na boku inhalátoru se dá kolečkem přepínače také nastavit rychlost průtoku vzduchu v úrovních 0, 1, 2. Po ukončení inhalace přístroj vypneme vypínačem a odpojíme z elektrické sítě. Použité příslušenství oddělíme, omyjeme, vydezinfikujeme a vysušíme. Přejeme vám, abyste byli s naším ultrazvukovým inhalátorem Celimet U615 spokojeni.